Cyberpunk 2077. Hra, která měla být revolucí. Místo toho padla hubou na chodník. Ale teď je rok 2025, tak se pojďme podívat, jak je na tom hra dnes. Nebudeme to zdržovat, jdeme na to! Než hra vyšla v roce 2020, vypadalo to jako splněný sen. RPG s otevřeným cyberpunk světem od vývojářů Zaklínače. Vše se tvářilo až moc dokonale. A vzhledem k odkladům to tak i dopadlo. Při vydání byla hra zagličovaná, zabagovaná a jestli jsi to hrál ještě na staré konzoli, upřímnou soustrast brácho. Ale CD Projekt Red se k celé situaci postavili čelem a celou hru opravovali a vylepšovali. A co se vlastně změnilo? Jako první bych určitě zmínil Policii. Ta už není hardkorová jako při vydání, ale inspirovala se sérií GTA a tak trošku okopírovala Wanted systém. Další, co stojí za zmínku, jsou přestřelky. Ty už nejsou hledáké střílení piv pav pu, ale zbraně mají svoji váhu. A docela dost se dbá i na perky a build. Když už je o tom řeč, CDPR přepracovali celý perk tree. A musíme říct, že je k lepšímu. Samozřejmě, pokud jsi byl zvyklý na starý perk tree, tohle tě úplně nepotěšilo, ale reálně je přehlednější. Další, co vývojáři vylepšili a opravili, je UI, navigace a vozidla. A to nejdůležitější na závěr, stabilita. Hra nepadá, funguje, dokonce i na Steam Decku, na počítači, laskomina. Příběh ví a Johnnyho Silverhanda stále táhne. A díky aktualizacím je to teď celistvější. Jestli tě baví temné, morálně šedé rozhodování, vztahy a otázky o smrti, vědomí a identitě, Cyberpunk ti to naservíruje jako noční menu v korporátní čtvrti. Hlavní příběh je zkrátka delikátní hlavní chod. Phantom Liberty je vlastně to, co měl být původní Cyberpunk. Přídavek s novou zónou Dogtown, parádní špionážní linkou a Idrisem Elbou jako Solomonem Reedem. Co se týče vedlejších questů, je to podobné jako u Zaklínače. Nejedná se o vedlejšáky a la Assassin's Creed, Far Cry, Ubisoft, ale takřka každý vedlejší quest skrývá příběh. Občas ti z toho bude špatně, občas tě to dojme. To je život. Celé DLC je jiné. Pomalejší, špinavější, paranoidnější a hlavně přepisuje i hlavní příběh. Očekávej tedy nový konec. Cyberpunk při vydání padnul jako postřelený zajíc. Ale v dnešní době je to jiná káva. Je vidět, že to není jenom zajíc. Je to kyborg, co by rozmlátil možná i smešra. Na PC jede Cyberpunk krásně. Nabízí ray tracing i path tracing, pokud máš počítač z roku 2077. Děkuju. Tak či onak, hra vypadá krásně i bez ray tracingu. Město žije, Night City dýchá. Není to prázdná mapa, jako to bývalo dřív. Je to svět. A ten svět je dobrý, je dobrý. Ale pozor, hru doporučím hrát buď to na PC nebo nových generacích konzolí. Jestli plánuješ hrát Cyberpunk třeba na PlayStation 4, zapomeň. Tohle je next gen only zážitek. Při vydání dostal Cyberpunk hromadu ran. Padnul. Ale dokázal vstát a ukázal, že nějaké to železo v těle přece jenom má a nebyl to jenom prázdný slib. Je to zážitek. Není to pro každýho, není to bez chyb, ale má to sílu. Je to plný stylu a hloubky. Finální verdikt. Vyplatí se si hru zahrát v roce 2025? Rozhodně ano. Dneska si Cyberpunk zaslouží druhou šanci. Dokázal se vykoupit, dokázal to, co dokázalo hodně málo her. Jestli si ho nikdy nehrál, teď je čas to zkusit. Jestli si ho dřív odepsal, dej mu druhou šanci. A jestli tě zajímá svět plný technologií, morálních dilemat a neonů, Night City čeká. Na Steamu je k sehnání za necelých 1500 korun a na PlayStation Store za necelých 1200. Ale mezi námi dá se sehnat i levněji, konkrétně za 1999 korun. Hře nelze nic moc vytknout a proto jí za redakci udělujeme 95%. Díky, že ses dodíval na dnešní video a napiš mi do komentářů, co by si přál za další recenzi. Stejně tak tě poprosím, napiš mi do komentářů, jaký máš ty názor na Cyberpunk. Každopádně to je ode mě dnes vše. Uvidíme se dalšího videa. Zatím.